Hejte pánové, já vás vítám u dalšího dílu z Commission Modu. Jak si můžete povšimnout, opět se nacházíme v našem sličném nádherném domě, skrz nich zvede nádherná hovnem pomazaná trubka, vyražený dveře, kus prkna, jak jsme už říkali, z dřívěška na nějaký homemade klistýr, dřevěný, ok, to dává logiku, bedny, nablito, nebo to jsou možná piliny, teď si nejsem úplně jistý, každopádně zvednu náš iPhone. Hello! Yeah! Franko, tady je Roy. Musíš vypadnout hned, posílaj pro tebe, na tebe auto. Když víš, kde seš, jdou si pro tebe. Zdrhni, jak nejrychleji můžeš. A do Lost Heaven? My se vrátíme do Lost Heaven? Oh my god! Konečně, tak to bude topka, ty, jestli budou nějaký nový mise v Lost Heaven, tak to bude nádhera. Hey boys, mě to nestačí překvapovat. Baumax. Ok, nic jsem za to nedostal, by the way. Hodíme Lulando. Lulando. Vypadá to teda jak šampáň, jo. Je, yeah, už jsou tady. Už jsem tady, už jsme tady zas. Livda Parme. Ok, takže tady vypadá jako přestřelku. Jo, yeah, čus. Ten jde to nějak wallhacknout? Nejde. Ok, tam je jeden, otoč se. Prosím. Nechci zbytečný problémy. Ano. Nice, vystřelej si zase náboje. Máš tady tu flusačku, ty vole. Nice. Wow. One click headshot. Tak teď tě zabiju. Chcípni. Když myslíš, kamaráde. Jo. Yeah. Otoč se. Chcípni, parchante. Tak teď. No. A zdrčil hlavu do hajzlu, jak už teraz do písku. Au. To fajně ubírá nějak moc, ne? Otoč se. Čuromrde. Hej, oni ty vole. Tak teď tě zabiju. Tak teď tě zabiju. Otoč se, já jsem tam v tom trezoru. Tak. Tohle se mi na jednu stranu nelíbí, protože to bude těžší. Ale na druhou stranu je to lepší, že nevydržíme tolik. Že je to reálnější, kurva drát, to se mi líbí. Zdrháme, bereme roha, bereme čáru. Nohy na ramena, rohy pod ramena. Rohy do podpaží, všude možně. Bereme roha, bereme čáru, melu hovna taky. OK. Hej, WTF? Ty auto, WTF? Pojď, vidíte to? Proč ty auto tak, proč je to policejní auto tak velký? Vypadám asi, že si z radosti řežu, že tam mám takovou řezanou tu ruku, nebo motanou. Hej boys, ty, já jsem vůbec netušil, že se budeme vracet do Lost Heaven. Oh shit! Hej, tak teď už teď jsem zvěděl. Yeah! Kurva. Ne, pryč. Stárek skurvenej! Boj, si nemáme na tohle auto, já to na dálku nějak postřílím. Já to na dálku radši postřílím, protože... Oh fuck. Fuck this shit, I'm done. Čus. Kurva, jestli to auto buchne, vole. Umři. Nice. Pokračujeme v krásné jízdě. A vemu si teda toho to výkat, ten se může hodit. Nejdu blbě? Asi ne. Týka, nejsem vůbec jistý. Jinak každopádně já jsem pořád velice rád, že vás Commission Board baví stejně jako mě. A jestli vezmeme to míka, vezmeme si gali, to si může hodit. Nevíme nikdy. Každopádně je to free zbraň. Aha, WTF. Tak, aspoň tu brochu si vezmeme. No, kde je ten Thompson? Ty čuráku, kam jsi strčil? Já, on je pod autem. Čeká, tak můžeme vodit s tím autem. A je starým na to míka. Necháme si pump action. Já jsem váš kolega.
Hele, jak jsem jim říkal, Pepa Karel, nebo... Ne, já už ani nevím, tyve. Hoši, my, jestli jedem dole s Devem, tak mi budete chybět. Fuck. Fuck. Posir si záda a nohu. Já jsem tě nejdřív nohu a řekl jsem předtím záda. To tě dává úplně smysl. Ovšem, bereme čáru. Aha. Priperio anal! Ježíš, mankote, babičko. Ti jsou leví. Fuck! Bouchne. Ne! Neber si to míka, říkali, bude to v pohodě, říkali. Wow, já jsem jak Fantomas, jak měl to své auto. Mohli prostě to projedem, serem na to. Shit. GTF, ty dveře jsou fakt top. Levá píčo, au! Pravá teda. Tady jsou teďka tíhle vzadu, už to jen po chodníku. Bychom si jim mohli teoreticky za autama myhnout. Nasrát, buzeranti! Fuck off, shit! Jedem, jedem, oh! What the f- nice! Get wrecked, kreteň! Speed to fly... Na letiště! What the fuck? LOL. Tak to je cool, boys. Hoho! Takže letíme do Lost Heaven. Prepare your slzy. Nevím, jak se řekne. Teď mě vypadalo, jak se říká anglicky slza. My fakt jedeme na letiště. Sice takovou zvláštní cestou, tady máme město. S bohem! Tak jo. Wow, ok, letiště je tu. Co jsme jeli policejním autem a jedeme tady tím našou sračkou. Které jsme asi dostali za dva kusy šišek salámu. Každopádně jsem nečekal, fakt jsem nečekal, že se dostaneme na letiště. To je top. Ty vole. Tak to je fakt pecka, co máme dělat? Speak to the flight, ok. Tak hodíme tady auto na mezi ostatní. Tak toto se mi moc líbí, tady mají udělaný fakt, je to stejné letiště, co bylo v Omertě? Nebo je to udělaný nový letiště? To vypadá jak z Omerty, ale taky poloviční. No, why not, why not? Open the door. Dobrý den. Takže asi tady. Můžete... Já chci jeden let, chci jeden lístek, ale s první třídou a šiš a krevetama na palubě. Next flight to Lost Heaven. $350. Máme tolik, máme! Easy! Nice. Děkuji za lístek, madam. Děkuji. Jste velice laskavá, že ten pr... From some clothes. Take a look in the airport bathroom. OK, takže se jdeme airport bathroom. Teď jenom zjistit, které to jsou dveře. OK. Tady by měl být nějaké hadříky, nějaké sličné hadříky. Policejním asi ne. Dobrý den! Dobrý, pane, dobrý. Počkat, tady jsou hadříky, tady máme oblečisko, hele, to je naše. Jdeme do letadla, boj, směr Lost Heaven. Hej, to je pecka, já se už teď nemůžu dočkat, co nás čeká. Věříte mi to? Počkat, letadlo, kterým směrem je letadlo? Počkat, možná druhou stranu, já teď nevím. Moment, doufám, že nám neuletí.
Jo! To je ale dobrý. To jsou ale cool dveře. Jako... Hele, zabije rasta vrtule? Nezabije. Myslím, že už se točí. Já tohle je fakt top. Tohle se mi fakt líbí. Ty dveře jsou vtipný, no ale zase potom, jak se dá do nich nějak vstoupit, že? Lost Heaven Boys! Jsou tam si ty. Nice! Nice! Ty vole, já už se teď nemůžu dočkat, co nás čeká. A to už bude asi až v dalším díle. Oh. To je už v dalším díle. Dámy a pánové, vám děkuji za podívat na další díl z Commission More. Doufám, že se vám videjko líbilo. Všichni zanechte palec nahoru. A už teďka... doufám, že jste nažavení jako já, co nás čeká v našem milovaném zlatém Lost Heaven. Jestli tam potkáme Tom Angela, se poseru. Děkuji, že jste se podívali, jste se s tým kloužit. A nějaké další videjka, už zvím Commission More. Čau.